V roce 2013 natočil legendární herecký tandem Vrba a Fibinger krátký film s názvem Vaginátor 1 lovci masožravých kund, který byl nabitý doutníky, střelbou a emocemi. Nechci to říkat, ale asi to zabalím. Johnny, máš pravdu, tohle nezvládneš. Nyní o několik let později přichází jeho velkolepý prequel Vaginátor kundí úsvit. Jak název filmu napovídá, dozvíme se v něm také něco o původu extrémně nepříjemné mutace. Doktor Habard představí lidstvu lék Pronelux, přípravek na podporu sexuální výkonnosti, extrémně silných orgazmů a pekelné erekce. Oblíbený přípravek má však nečekaný háček. Výborně, můžeme začít. Ještě než proces začne, rád bych upozornil, že nás tady čeká něco kapku šokujícího, takže jestli se na to dívají děti. Najednou se začaly ozývat nějaké divné zvuky, hučení. Hučení, myslíte jako hu, hu? Ne, trošku víc děsivě. Ona zmutovala po obrovskou kundu, a má velká barák, To bylo něco strašného. Civilisté si mohou vyzvednout palné zbraně na mnoha výdejních místech naší armády. Naši vojáci vás s nimi naučí zacházet. Musíme epidemii porazit. Musíme bojovat společně. Ale jak už to v postapokalyptických filmech bývá, epidemie poražena není. O několik desítek let později tak musí bojovat jednotka V1 o přežití. Do akce se vrací hrdiný major Valvis a poručík Squirt. Ale s nimi i drsný kapitán Skrů a jejich jediný sexuální objekt, medic Ricky Foreskin. Jejich misí je záchrana generála Testikla, který chrání nejen bednu skvělých doutníků, ale možná i nemalé tajemství. Tohle je lék jen pro vaši radost. Bez předpisu, bez přemrštěné ceny. Pronelux. Ukázalo se, že nejprodávanější hit léky Pronelux mají pravděpodobně závažné vedlejší účinky. Musíme epidemii porazit. Musíme bojovat společně. Kontakt! Vy jste ta nejhorší jednotka, jakou si člověk pro záchranu lidstva může přát. Hrajete si na drsňáky, máte dementní hlášky, ale skutečně. Ahoj! Pokud jste se na to video vydrželi dívat až sem a pokud vás ten projekt alespoň trošku zaujal, my budeme moc rádi, když nás podpoříte. Je to projekt pro milovníky béčkových filmů, šílených zápletek a ještě šílenějších doktorů. Bude to film o přátelství, o bratrství, ale zejména o naději. Zrovna jsem se vrátil z kola, protože se udržuji v perfektní formě pro dotočení filmu Vaginátor. Potřebujeme nějaký prachy, takže budeme rádi, když nám přispějete 100, 200, 500, 1000, 5000, 10 000, 100 000. Podpořte náš projekt, bude to drsná jízda. Máme dotočeny téměř 2/3 filmu a vy nám můžete pomoct, aby jsme to dotáhli k prosincové premiéře. No, to dokáže! Bude to zdaleka ten nejlepší film, který letos uvidíte. A je bomba se na něm podílet. Já už své místo v titulkách mám. A co vy? Přispějte nám. A fakt, když přispějete, budeme moc rádi. Takže dík moc. A nebudete toho litovat. Jo? Ve formě. A ještě za to všechno můžete dostat fantastický odměny. Konec.